opravdu pouze jedna vrstvička, na které je úplně úžasně. Takže já si vezmu tady stylus, můžu se namočit přímo vlastně do kelímku, nepotřebuji tentokrát na paletku a snažím se zhruba ve středu. Ještě nechce potvůrka, ale ještě se nepřetočil, super. Tak to je ono, já ho tak nechci ty vyšší části. Teď si vezmu, vy jste se náhodou dotkli kamínku, nevadí, prostě to jenom z něj setřete. A můžeme se podívat na výsledný efekt.